Hallelujah. The time Halleluja. Is flying. Čas letí. Today is 21, 28. Dneska je 28. 28 už. Už. We almost get to this middle of the year. You know? Skoro se blížíme k polovině roku. Can you believe that? Věříte tomu? Čas letí. Letí. And so the year is like if, you know, it's before you know it, it's already gone. Takový rok, to než se rozkoukáš, už je pryč. You wonder what happened. Člověk si říká, tyjo, jak to je možný? What did I do this year? What co really jsem letos happened? Vůbec udělal? So it is wonderful to have the privilege. Je skvělé mít výsadu. To be in God's presence. Být v Boží přítomnosti. And to receive his word. A přijímat jeho slovo. To hear his word. Slyšet jeho slovo. And we're going to read today from the book of Psalm chapter 16 before we get to our text. Než půjdeme do svého textu, tak budeme číst Žalm 16. Dejte to prosím na obrazovku, Žalm 16. And he says in verse 8, I have set the Lord always before me, because he is at my right hand, I shall not be moved. 8. Hospodina vidím před sebou na pořád, je po mé pravici, nezakolísám. Ještě jednou, stále si stavím Hospodina před sebe, když je mi po pravici, nepadnu. I have set the Lord before me. Postavil jsem Hospodina před sebe. At my right hand. Je po mé pravici. I shall not be moved. Nepadnu. To be conscious of God's presence. Uvědomovat si Boží přítomnost. To keep God in your thought. Držet si Boha ve svých myšlenkách. In your memory. Ve svých vzpomínkách. To be aware of his presence. Uvědomovat si jeho přítomnost. Keeps or helps us stay immovable. Nám pomůže zůstat nepohnutelný. When you are conscious. Když si budeš uvědomovat. And aware. Když si budeš vědom. Anywhere you are. Ať si kdekoliv. Whether you are lonely. Sám. Whether you are nebo anywhere, kdekoliv. Whatever time. Kdykoliv. Whatever situations. Jakékoliv situaci. Through, čímkoliv procházíš. You set the Lord before you. Když si Pána postavíš před sebe. In your mind. Ve své in mysli. Your thought, ve svých myšlenkách. And you know his word and his promises. Když budeš znát jeho slovo, jeho zaslíbení. Know what he has said to budeš you. Vědět, co ti řekl. I will never leave you. I will never forsake you. Nikdy tě neopustím, nikdy se tě nezřeknu. Stále jsem s tebou. I will be with you. Budu s tebou. When you go through the fire, když projdeš ohněm, vodou, time of distress and časem úzkostí a otřesů. You have to consciously do that. Tohle musíš dělat vědomně. Because there are a lot of things that want to distract our mind and our thoughts and get our attention. Existuje totiž spousta věcí, které by nás chtěly rozptylovat, odvádět nám myšlenky, rozptylovat naši mysl. And we do things and we say things. Děláme věci, říkáme věci. Without the consciousness that. Aniž bychom si u toho uvědomovali. That the Lord is here. Že Pán je tady. That changes everything. A to je prostě všechno, to je všechno jinak pak, to všechno mění. When you are aware. Když si uvědomíš, the Lord is here. Pán je tady. You are aware of his presence. Když si uvědomíš jeho přítomnost. And his promises are with you. A že jeho sliby jsou tvoje. The Bible says, be mindful always. Bible říká, stále si uvědomujte of his jeho promises. Zaslíbení. His word to a jeho thousand. Slovo k tisícům generací. Lord, Holy Ghost, we Pane svatý duchu, my ti děkujeme, žehnáme, chválíme. And honor you, Lord. Ctíme tě, Pane. You bring upon us. Ty na nás, and Pane. You help us to stay. Přinášíš, pomáháš nám tohleto vědomí stále udržovat. Of the presence of God. Vědomí Boží přítomnosti today s námi. Is the Pentecost. Dneska jsou letnice. And the Holy Ghost came down from heaven. Duch svatý přišel z nebe. Since he came, he has never left. Od té doby, co jsem přišel, tak už nikdy neodešel. Je tady pořád. And he came so that we can live in the consciousness. Přišel právě proto, abychom mohli žít s tím, že si uvědomujeme přítomnost Pána Ježíše Krista. Aleluja. Aleluja.
He come to baptize us into nás that consciousness. Ponořit, pokřtít, that knowledge, do toho poznání, do toho vědomí. To that very presence of God. Do té boží přítomnosti. So we don't just, you know, be religious people. Abychom nebyli jen tak náboženští lidé. One day we'll see God. Který jednou uvidí Boha. Maybe God možná. Is there, maybe God is not. Možná Bůh maybe je, možná Bůh no není, God. Možná ani není Bůh. The woman said, "That Bůh neexistuje." Jedna žena říkala, Bůh neexistuje, Bůh neexistuje. Come here, girl. Já říkám, pojďte se, mladá dámo. Touch you and you know já na vás sáhnu a poznáte, jestli Bůh je nebo ne. Aha. One minute, oh, já věřím, věřím. Minuta a už věřila. Bůh není, Bůh není. Bůh není, Bůh není. Because you live somewhere out of your own mind, your own world. Protože tvoje mysl, tvůj svět je někde úplně jinde. And Holy Ghost came. Duch svatý přišel. And fill the believers. Naplňuje věřící. To bring in that consciousness. Aby to vědomí, awareness. Uvědomění, tu znalost přinesl. Of the reality and the presence. Toho, že ta realita jeho přítomnosti je tady. Of the Almighty God. Všemohoucí Bůh je tady. We must live in Pentecost every day. My musíme v těch letnicích žít každý den. And that means we are totally completely to znamená, aware. Že si budeme stále uvědomovat. Jeho přítomnost. Hallelujah. Because I mean, you will be shaken, you'll be moved. Hele, když you'll něco přijde, tak tě to vyděsí, otře se to s tebou, srazí tě to tenhle ten svět. If you're not aware of God's presence, pokud si nebudeš zároveň uvědomovat that, Boží that he přítomnost, is with you, he is uvědomovat, you. Že on je s tebou, že he je tady pro tebe, hallelujah. Že je tady, and he is here to help. Že je tu, aby ti pomohl, he is here to fulfill his že word, je tu, aby splnil Christ. Svoje slovo a sliby. Life will be very scary. Jinak bude život příšerně děsivý. If you're just pokud je člověk self. Sám, za sebe. Doing your best. Dělá, struggling co umí, to survive. Snaží se, aby přežil. It's a hell of a world. To je peklo na zemi. Thank God, God díky is. Bohu za to, že Bůh je. Haleluja. I have said the Lord. Postavil jsem Pána. Not once in a while. Nejenom jednou za čas bude dělat. Always. Stále. Marianne, say always. Marianne, řekni stále. Stále. Nebo vždycky, to je jedno. Stále a vždycky. Before me. Před sebou. That means he's before me. To znamená, že je přede mnou. Like Ivan was reading there, jak četl Ivan, that this word of God, tohle slovo Boží by nemělo odejít from your mouth, ze tvých úst. Keep it in your eyes. Drž ho před očima. Be aware of stále that word si to slovo continuously. Uvědomuj. And then a pak you'll be strong. Budeš silný a udatný. And then you can accomplish a pak můžeš splnit what you cannot accomplish to, any other co way. Jinak splnit nemůžeš. Tell your neighbor, you řekni are really blessed. Do you know it? Jsi velmi požehnaný, víš o tom? Do you really know your best? I'm going to get you to come and preach. You don't know you are blessed. Ty nevíš, že jsi požehnaný. You are blessed. Jsi požehnaný. God is sending his word to you, you are blessed. Bůh ti posílá slovo, jsi požehnaný. Hallelujah. You better know it. Musíš to vědět, to bude lepší. And he says, and so he said, Marianne, I shall not be moved. Když je mi po pravici, nepadnu. Nepadnu, that's what he got there. Fall. Fall. Oh, or be carried away by the wind. Nenechám se unést větrem. Or be shaken. Nenechám se otřást. Fear. Nezakolísám. Nebudu se bát. Nebudu panikařit. Or sink into hopelessness. A nebudu se utápět v beznaději. So if you're not aware of his presence, pokud si nebudeš uvědomovat jeho přítomnost, you'll be moved. Tak zakolísáš, padneš, you can sink into fear and depression and frustration because strachu, deprese, you are just frustrace, left to yourself. Protože v tom budeš sám. But when you know that, ale když budeš vědět, and you yourself personally, ty osobně, sám, za sebe, have set the Lord in your mind. Si Pána postavíš ve své mysli před sebou. Always. Stále. Not on Sunday. Nejen v neděli. Not just once in a while. Nejen občasně. I shall not be moved. Potom nepadnu. And there is an immovable life. Existuje život nepohnutelný. Immovable. Nepohnutelný. Firm, strong, pevný, solid, silný, sure. Pevně ukotvený, bezpečný. Nepohnutelný even život. Everybody and everything is moving. I když se všechno třese, hýbe, kolísá nahoru dolů. You and I can become pillars. Ty a já můžeme být sloupy. Immovable, strong. Pilíři, které jsou nepohnutelné. Because you know. Silné, protože budete vědět. God is with me. Bůh je se mnou.
But if your confidence is in what you can do or what pokud you have, ale spoléháš na to, co umíš, co máš, I'm telling you, you tak ti slibuju, že tě to odnese. I have said the Lord. Postavil jsem Pána. So what do we do when you think you feel shaking, you feel takže co máš dělat, když si připadáš, že se kolem tebe všechno hroutí a tebe to get God back. Tak toho Boha vezmi zpátky k sobě. Bible říká, ten, kdo přichází k Bohu, believe. Musí věřit, he is. Že Bůh je. He is here. Je tady. He is with je me. Se mnou. You must believe, must musíš know věřit a vědět. Haleluja. Like a little home, like a little house, ten know tvůj malý dům, domeček, baráček, byteček. Nic moc. Nismos, and you nismos hope somebody called you. A doufáš, že ti někdo zavolá. You wish you can get a letter from somebody. Třeba ti někdo napíše. Nothing. Nic. Just you and a little card. Jseš tam ty a ta kočka. And the card is even sick. A ta kočka je nemocná. Už nejí, už nejí. Nejí nic, kočka nejí. Má chuť k jídlu. Zvrací, to oni dělají. You think you are totally disconnected. A máš pocit, že jsi úplně odříznutý from the whole universe. Od celého vesmíru. Do you know you can change everything? Víš, že můžeš všechno změnit? You can think yourself into stability. Ty se můžeš promyslet do stability. Think God. Myslet, myslet. Think his word. Myslet jeho slovo, think his myslet presence na Boha, myslet na jeho like přítomnost. Jak říkal Ivan. Keep it in your mind. Think. Stále to myslí na mouth, to. Say. Měj to put v úste. Říkej to, věř tomu. God said, I will never leave you. Bůh řekl, nikdy tě neopustím. Somebody say hallelujah. Hallelujah. And that's the way to go. Tak je to cesta, kterou máš jít. Get God in your thinking. Přijmi Boha do svého myšlení. Think his word. Mysli jeho slovo. Keep him. Zachovávej at your right ho hand po své pravici. And you shall not be moved. Pak nepadneš. You shall not be shaken. Nebudeš otřesen. Or carried away. Nenecháš se unést. By the flood of žádnou fear, záplavou, ani strachem, ani beznadějí. God will stabilize you. Bůh tě stabilizuje. And I pray for you today. Modlím se za vás. That God stabilize aby vás Bůh stabilizoval. Abyste byli stabilizovaní. In your spirit, in ve svém duchu, soul, in your body, duši, těle, mysli, způsobech a cestách. Abyste byli stabilizovaní. Posilnění a stabilní. Stálí. Žijeme v době, kdy stabilní není nikdo. Lidé chodí na kluzkých cestách. Nevím, nevím, možná nevím, nevím. No, you can know. Ne, ty vědět můžeš. Therefore my heart is glad and my glory rejoices, my flesh also shall rest in the hope. Proto se mé srdce raduje a má sláva jásá. I mé tělo bude přebývat v bezpečí. This is the psalm of the Messiah. Tohle je mesiánský žalm. In hell. Jeho žalm, když byl v pekle. When Christ went down to the pit of hell. Když byl Kristus v pekelné jámě místo tebe a mě. This is what he kept in his mind. Toto je to, na co stále myslel. Kept this. Stále na to myslel. I set the Lord postavil jsem before me Pána stále před mind sebe ve své mysli. Even though I'm in the i když of hell jsem uprostřed pekla. Yet I know my God já vím, že můj Bůh je se promises mnou. His word. Jeho slovo, jeho sliby, he will never fail on mě nesklame. You cannot abandon my soul on neopustí mou duši v pekle. You will let my body rot in nedovolíš, aby mé tělo schnilo v hrobě. I shall not be shaken. Nebudu otřesen. I will not lose hope. Nestratím naději. Because the Lord, protože Pán is with me. Je se mnou. Hallelujah. Hallelujah. We are living in a time where many people have poisoned the mind. Žijeme v době, kdy mnoho lidí má jedovatou, otrávenou mysl. Ďábel otravuje jedem naše mysli. Look what it says there. A co se tam říká? Therefore my heart is glad. Proto se mé srdce raduje. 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 Therefore. Proto. Proto. Právě proto. Why are you rejoicing? Proč se raduješ? Proč máš radost? Because. Protože. I have said the Lord. Jsem Pána postavil před sebe. And I will not be moved. A nebudu otřesen. I will not be shaken. Nebudu otřesen. Even though the whole world is shaken. Nepadnu, i když celý svět bude v otřesen. And everything around me is shaken. I když se bude otřásat všechno kolem mě. My heart moje will srdce be firm, bude pevné. Trust in, budu důvěřovat in the Pánu. That's why I'm rejoicing. Proto se raduju. The windows of heaven are nebeská okna jsou otevřená. The blessings are požehnání padají. There is joy. Mám radost. Joy. Radost. Joy in my soul. Radost ve své duši. Jesus od té doby, made everything right. Co Ježíš všechno srovnal.
Christ Jesus. Kristus Ježíš. You know, I used to say to myself, říkal jsem si vždycky, what did Christ think? Na co Kristus myslel? When he was. Když. I wish I could get into his mind. Chtěl bych nahlédnout do jeho mysli. When he stood before the tomb of Lazarus. Když stál před hrobem Lazara. What was in his mind? Na co myslel? When he's going to Golgotha. Když šel na Golgotu. What was in his mind? S křížem. Na co myslel? When he was nailed. Když ho přibili. Torn in pieces. Rozervaného na kusy. What was na in his mind? Co myslel? The word of God. Na slovo Boží. I have said the Lord. Postavil jsem Pána stále před sebe. When all the disciples left, když ho opustili učedníci, všichni odešli. What was in his mind? Co měl na mysli? If he didn't have such a solid mind, kdyby neměl takhle pevnou mysl, he could die before he get to Golgotha. Tak mohl umřít, než by se na tu Golgotu vůbec dostal. But he had his mind protected. Ale jeho mysl byla chráněná. With the thoughts of God. Myšlenkami Božími. Therefore. Proto. My heart. Se mé srdce. Is glad. Raduje. Why? Proč? Because I have said, protože jsem Pána svého Boha postavil stále. Before me. Před sebou. He's at my right hand. Je po mé pravici. I. Proto. Shall not. Nepadnu. My enemy will not overwhelm me. Nepřátelé mě nepřemohou. The troubles of this life will not overwhelm me. Potíže tohoto světa mě nepřemohou. I will not drown. I will not sink. Já se neutopím, nepůjdu ke dnu. In the miseries of this life. V bídách tohoto života. My heart moje srdce mě nesklame. Why? Proč? Because I have set the Lord. Jsem Pána svého Boha držel a držím to vědomí. Of his truth, his word. Jeho pravdy, jeho slova. And that's why I have hope. Proto mám that's naději. Why my heart. Proto se mé srdce is glad. Raduje. So you can think yourself happy. Takže ty můžeš myslet tak, abys byl nakonec šťastný, promyslet se do radosti. You don't need to look for joy here and there. Nemusíš radost hledat všude možně. Who will give you joy? Kdo ti tu radost dá? There's worldly musicians? Ty světský muzikanti? Tina Turner? Tina Turner? Ta give už you ne. Joy? Ta už asi ne. Did she have joy? Měla vůbec radost? They have no joy. Neměla žádnou. They are looking for joy. To jsou lidé, co hledají radost. They don't know where joy is. Nevědí, kde je. They have some kind of happiness. Mají štěstí. Once in a while, something happens. Something happens. Něco se stane, tak hurá. One minute joy. Minutová radost. Boom, again, back to the pit. A zpátky do jámy. A believer. Věřící. A child of God. Boží dítě. Must be. Musí. Should be. Mělo by být. A person of joy. Člověkem, který má radost. Where you have secret source of joy. Kde máš skrytý tajný. Are you hearing me? Radost, are you hearing slyšíš me? Mě? You have secret joy. Máš tajnou skrytou. Nobody knows. Kterou nikdo nezná, nikdo nezná. You have a fountain of joy. Důvod tvé radosti. A máš pramen radosti, pramen veselí. That no devil can take away. Který ti žádný ďábel nesebere. A source of joy. Zdroj radosti. An inner joy. Vnitřní radost. Like the Lord Jesus said. O kterém mluvil Pán Ježíš. If you drink this water. Kdo bude pít tuto vodu. You will thirst again. Bude znovu žíznit. You come again looking for přijde znovu comfort and joy. A zase bude hledat útěchu. But if you drink of the water that I will give to you. Hledat radost, ale když budeš pít vodu, kterou ti dám já. The water I will give to you. Ta voda, kterou ti dám já, ta bude v tobě. A fountain stane of joy. Se pramenem radosti. Springing up. Tryskajícímu. Tryskajícím k věčnému životu. The woman came to get a satisfaction water. Ta žena přišla s džberem pro uspokojení, well, pro vodu z fyzické man studny, well, you know. Kterou vykopal člověk. Yeah. That's what they do. That's what we do every day. To děláme každý den. We're trying to buy some joy. Chceme si koupit radost, buy some gladness, you koupit know, nějaké veselí, watch something, hear something, dívat se na něco, something. Poslouchat něco, you know, feel something. Něco cítili, aspoň chvíli, ale Kristus řekl té ženě u studny, Samaří, když budeš pít tu vodu, kterou ti dám já, ta se stane v tobě pramenem radosti, který nebude pak venku, ale vevnitř. And you can always stir up. A ty ho můžeš vždycky rozpumpovat, rozpumpovat a on bude proudit zevnitř ven. Ta žena,
říká, please, give me that water. Tak mi tu vodu dej, so I don't have to come here every time, abych sem nemusela chodit každý den. Let me ask you something. Položím vám otázku. Where is your fountain of joy? Kde je váš pramen radosti? And gladness. No, don't rush to answer me. A neodpovídejte zbrkle. Because your source of joy, váš pramen radosti, is your source of life, je také pramen života. And you are as lively as your source of joy. A ty budeš tak živý, jak živý je tvůj pramen radosti. And if your fountain of joy is dried up, a pokud ti pramen radosti vyschl, you are dead. Jsi mrtvej. You just existing. Jen existuješ. And many times we Christians, mnohokrát my křesťané, we depend so much on outside well. Velmi moc pospoléháme na té vnější studny, vnější, looking for some joy, hledáme some comfort, radost, útěchu. No, thank God anytime he blesses you with a little something. Díky Bohu za to, když ti Bůh skrze něco požehná tu a tam. But all that can be very temporal. Ale to všechno může být hodně dočasné. Christ's plan was, Kristus má plán, a to zasadit the well. Studnici, of joy, pramen radosti, deep inside, hluboko dovnitř. He said, on řekl, I'll give you water, dám ti vodu, that'll be right inside, ta bude vevnitř, and it'll be flowing, flowing, a bude proudit, proudit, proudit. To life everlasting. K věčnému životu. Somebody say hallelujah. Řekni haleluja. The woman was humble enough to say. A ta žena měla dost pokory na to, aby řekla: Lord, pane, give me, dej this mi water, tu vodu. Because all I've been trying to draw from. Celý život se snažím čerpat, kde to jde. Tady kousek, tady lok. Další. Zase chvíli. Další. Jeden lok. And so if I can have it's fountain the well within me. Kdybych měla ten pramen v sobě, so I can draw anytime. Tak bych mohla pumpovat, když se mi zachce. In the bus, in the train. V autobusu, ve vlaku. So I don't have to go where to draw. A nemusela bych. Sometimes wait in line. Čerpat, stát tam ve frontě. Somebody say hallelujah. Therefore my heart. Proto se mé srdce raduje. You better get some joy before you die. Pober tu radost, než umřeš. I'm telling you, říkám vám, before you dry like a, získejte tu radost, než dojde na to, že vyschnete a uschnete. Get some joy now. Vemte tu radost, before you lose než your mind, bude pozdě a zblázníte because se. The pressures of this life, protože tlaky tohoto života is increasing day and rostou každý and it's den crushing a drtěj, and destroy. Drtěj, ničej. But here is the Son of God, Boží syn, in his deepest hour of suffering. Tady, v té nejhorší, nejtemnější hodině utrpení. And he said, a v ní říká, proto se mé srdce raduje. And my glory rejoices. A má sláva jásá. And my flesh a mé also tělo shall rest bude přebývat in hope, v bezpečí, v naději. His body, jeho tělo there in the tomb, v hrobě. His spirit and soul, jeho duch a duše down there, hluboko in the region of the dead, tam, kde byli mrtví zatracení. He had hope. On měl naději. And he says, for you will not leave my soul in hell. Neboť mou duši nepřenecháš pod světí. Pod světí? Pod světí je jiný slovo pro peklo. Neither will you suffer your holy one to see corruption. A nedáš svému věrnému spatřit jámu. Jámu. You won't let my body rotten in the nenecháš mé tělo, nenecháš jámě, to znamená hrobu, nenecháš mé tělo zetlít. You will show me the path of life. Dáváš mi poznat stezku života. Somebody say hallelujah. Řekni haleluja. You are here today. Ty jsi tady dnes. And you've been walking in the path of death. A chodíš po cestě smrti. You are seeking for life. Hledáš život. In the places of death. Tam, kde je smrt. You're seeking for freedom. Hledáš svobodu. In the place of bondage. Tam, kde je otroctví. You are looking for joy. Hledáš radost. In the place of sorrow. Tam, kde je trápení. And all you get is sorrow. Všechno, co máš, pak je jen to trápení. And the Lord has brought you here today. Pán tě sem přivedl. To show you the path of life. Aby ti ukázal cestu života. The way, the path to life. Cestu, která vede k životu. And then the Lord says there, in your presence is fullness of joy. Ve tvé pravici je
Nekonečné blaho, nekonečná radost, hojnost radosti je ve tvé přítomnosti. Say with me, in your presence. Řekni, ve tvé přítomnosti is the fullness. Je plnost radosti, hojnost radosti. Now, say that again. Řekni to ještě jednou. Ve tvé přítomnosti je hojnost radosti. Ask your neighbor, so now, do you know where joy is? Zeptej se souseda, a víš teda, kde je radost? Už víš, kde je radost? Jo. Takže ať už tě nevidím nikdy s protáhlým ksichtem. Now you know where to get it. Už víš, kde máš přijmout radost, ne? It's not in the staropramen. Staropramen ti ji nedá. To není tam. Tam ne. To není porno. V pornu není radost. Jen hlavní nádraží. A na hlavním nádraží taky není radost. You know where it is now. Ty dobře víš, kde je radost. It is in his presence. Je v jeho přítomnosti. Řekni se mnou, v jeho přítomnosti je plnost radosti. So if you remain sorrowful, pokud zůstáváš strápený, that's your fault. Je to tvoje Now you vina, know where the joy is. Protože víš, kde radost hledat. You will show me the path of life. Ukážeš mi cestu života. In your presence, ve tvé přítomnosti je plnost radosti. At your right hand, a po tvé pravici nekonečné blaho. That's why you can see that all the world does. Proto jak vidíte, to co svět dělá. And all the devil does. To co dělá ďábel. Is to keep you away. Je něco držet tě stranou. From the place of real joy. Od místa, kde je pravá skutečná radost. The devil knows that for you to have joy. Ďábel ví, že máš-li mít radost. You have to think the right thing. Tak musíš přemýšlet správné myšlenky. You have to set the right things in your mind. Ty musíš do tvé mysli vložit správné I věci. I have set the Lord. Postavil jsem Pána stále. At my right hand. Po své pravici. In my thinking. Ve své myšlení. And I will not be moved. Tak mnou nic nehne. For you to really have joy, really aby jsi měl skutečnou radost. The joy can be down there, protože ty ji můžeš mít tady dole, flow, ale nenecháš jí proudit, if here is blocked, pokud to máš tady zacpaný with every nonsense. Vším možným neřádem. It can't flow. Pak to nebude proudit. It can't change nothing. Pak to nic nepromění. In your presence ve tvé přítomnosti is the fullness. Je hojnost of joy. Radosti. And here we read in Luke 10. A v Lukášovi 10. The 70 returned again with joy, saying, Lord, even the devils are subject unto us through thy name. And he said unto them, I beheld Satan as lightning fall from heaven. Behold, I have given to you power, tread upon serpents and scorpions, and over all the power of the enemy, and shall by enemies hurt you. Verš 17. Když se těch 72 vrátilo, radostně mu říkali, Pane, i démoni se nám podávají ve tvém jménu. Odpověděl jim, viděl jsem, jak Satan spadl z nebe. Hle, uděluji vám moc šlapat po hadech a štírech i po veškeré síle nepřítele a vůbec nic vám neublíží. Nevím, kolikrát se my domů vracíme s radostí. From evangelization. Z nějaké evangelizace. From služba. Ze služby. From skupina. Ze skupinky, z církve. The Lord sent them out, you know, Pán je vyslal, to go and preach. Aby šli kázat. And they return back. Oni se vrátili. With joy. S radostí. Did you ever see us returning back with joy sometimes? Viděli jste, jak se vracíme my? Je to s radostí? Nebo někteří lidi se vracejí s evangelizací. Já tam chodit už nebudu. Je to ztráta času. They return back with joy. Oni se vrátili s radostí. The Lord will also return back with joy. Pán chce, abychom se vraceli taky s radostí. And he said, Lord, a říkali mu, even the devil, Pane, i ďáblové se nám poddávají ve tvém jménu. And the Lord said to them, notwithstanding in this rejoice not that the spirits are subject unto you, but rather rejoice because your names are written in heaven. 20. Pán jim řekl, neradujte se ale z toho, že se vám poddávají duchové. Radujte se, že vaše jména jsou zapsaná v nebesích. Now, he didn't say, don't rejoice at all. On jim neřekl, ale jako hele, neradujte se, jo? Žádná Because, radost. No, we rejoice. My se radujeme. When people are delivered. Radujeme se z toho, že jsou lidi vysvobození, že jsou osvobození, nemocní jsou uzdravení, svázaní vysvobození. He is
telling them, on jim říká, that shouldn't be your utmost joy. Ano, ale tohle by neměl být vrchol vaší radosti. That's not the real thing. To není ta skutečná věc. Jo, radujte se, not the real thing. Ale to není ta pravá radost. I mean, the Bible said, rejoice with those who rejoice. Bible říká, radujte se s těmi, kteří se radují. Imagine the leper that was cleansed. Představ si toho malomocného, který byl očištěn. Or the man who was bound with demons and was delivered. Nebo toho, který býval svázaný démony a pak byl osvobozen. The Lord told him, go, pán mu go řekl, tell your friends. A říkej to přátelům, co pán pro to tam udělal. So you, we rejoice that my se radujeme, people are delivered, že jsou lidé vysvobození, že jsou volní. From the chains of Satan. Vysvobození ze satanových řetězů. But that's not ale fountain of the joy. Tohle není pramen radosti. That's not the main reason. To není hlavní důvod naší radosti. The main joy. Hlavní radost. The Lord Jesus said, jak říká Pán Ježíš, je radujte se, že vaše jména jsou zapsána v nebesích. Now, today, dneska, I don't know how many Christians really rejoice about because nevím, of that. Kolik křesťanů se ve skutečnosti raduje právě z tohoto důvodu. And sometimes we rejoice more. My se někdy radujeme právě for what we see happening. Z toho, co vidíme, jak se to děje. Mám takové pomazání. Mám pomazání. Modlil jsem se za lidi. A Bůh mě požehnal. Peníze, nebo mám peníze. Auto, dostal jsem so auto. We rejoice more of my se víc what is happening. Z toho, co se děje. How that person was healed. How that člověk uzdraven. Vysvobozen. A to je skvělá radost. To jo. A mnoho z nás se dneska ale už neradujeme z toho, že jsou naše jména zapsaná v nebi. So there's not much happening out there. A tudíž, pokud se toho neděje venku moc, we have no joy at all. Tak už radost nemáme. Žádnou. Let me ask you something. When last did you get so euphoria? Položím vám otázku, kdy jste naposledy měli euforickou radost? I mean, get drunk. Fakt byli úplně opilí. Totally, completely. Úplně bez sebe. Drown. Úplně utopený. With great excitement. Nadšením. Because. Z toho. I am. Já jsem Boží dítě. Your wife sees you dancing in the room. Manželka tě vidí, jak si doma skáčeš, jak si doma poskakuješ. Did the money come? Říká, už přišly ty peníze? What? Did you win lottery? Ty jsi vyhrál what happened? Ve sportce? And co you se are dancing, ty tam tancuješ a po zemi se válíš, celý seš nadšený. Křičí s radostí. I mean, full of gladness. Plnej veselí. And you're... Give me promotion? Oni říkají, oni tě povýšili v práci? Did the pen go? Nebo už tě to nebolí? What? Why are you? Tak proč? What happened? Co se stalo? You are shouting. Křičíš. Hallelujah! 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 And everybody woke up. Všichni říkají, tyjo, co je, co je? What happened? Co je? Did you raise somebody from the dead? Jsi někoho vzkřísil z mrtvých? Did 10 people get saved? 20? 10, 20 lidí bylo spasených? No. Ne. So who? Tak jako, I am rejoicing, já se raduju, because my name, protože moje jméno je zapsané in heaven. V nebi. You just young woman rejoicing. Mladá žena se raduje. Jumping and shouting. Skáče, křičí, radost. Full of joy. Plná radosti. It's so visible. Tak je to vidět. Your friend said, kamarádky říkají, who is he? A kdo to je? Hanzik, nebo? Kdo to je? Who is he? S kým teď chodíš? Who called you? Kdo tě zavolal? When is the wedding? A kdy budeš se brát, vdávat? Because they know that. Protože nothing can make you rejoice. Lidé vědí, že tobě neudělá radost nic. Unless. Jen to jediný. Nothing jen ta jedna věc, kterou očekáváš, ta jedna věc. Shame. Hamba. We have lost the real source of joy. Ztratili jsme pravý zdroj radosti. We have lightly esteemed salvation. Velmi málo si ceníme svého spasení. Look at us. Teď se na nás podívej. Worms on the way to hell. Červy, co se plazili na cestě do pekla. Crushed by demons and které pošlapávali ďáblové démoni a všechny možné nesmysly. A Kristus nás vykoupil za svou vlastní krev. Today, none of us rejoices. Se z toho nikdo z nás neradujeme. That our names are in heaven.
že jsou naše jména zapsané. We've allowed everybody and everything. Dovolili jsme lidem věcem. To steal our joy. Radost nám ukrást. We are not having joy like the world. A máme taky radost stejně jako svět. It's no more joy, it's happiness. Už to není radost, ale štěstí. Nobody rejoices. Už se nikdo neraduje. My name. Moje jméno je zapsané in heaven. V nebi. Thank God. Díky Bohu. Since 1985. Od roku 85. Z Boží milosti. Se raduji z toho, že jsem spasený. People wonder why is this little black man happy, rejoicing, shouting. Lidé kroutili hlavou, jak je možné, že ten malý drobný černo má pořád radost, křičí, skáče. Proč nemá depresi? Co se děje? Because I know. Protože já vím. I am aware. Já si uvědomuju. I am conscious. Já jsem si vědom. Number one. Toho, že za prvé. That my name. Moje jméno je napsané v nebi. Number two. A za druhé. I have set the law. Jsem Pána svého Boha stále postavil před sebe. He's at my right hand. On je po mé pravici a já nebudu, nepadnu, nic se mnou nehne. These are the pillars of my joy. To jsou pilíře mé radosti. Jesus said. Ježíš řekl. Yeah, that's okay. Jo, super, that's fine. But, dobrý, ale remember. Pamatujte. Because he knows. Protože ví, Ježíš ví. In the next week they will go out. Že příští týden taky půjdou. And the demons say. A démoni řeknou. Já nikam nejdu. Nejdu dneska. Na. They say, what happened? A učedníci budou říkat, jak we to? Did it last week. Minulej týden se nám to povedlo. And everybody waiting for them to cast devil out. A všichni čekali ve frontě, až budou vymítat. They were so embarrassed. Takový trapas. And they come and say, Lord. Jdou za Pánem a říkají. Why didn't we succeed this time? A proč se nám to nepovedlo tentokrát? They came so sorrowful. To byl takový trapas a tak se vrátili zpátky strápený. The Lord said. A Pán říká. This one. Tenhle. Is more stubborn than the ten je tvrdohlavější než ty ostatní. Ale tím jim říká, i když vás potká překážka, narazíte na ní. You still have your joy. Ta radost, tu pořád máte. Still tell yourself. Pořád si říkejte, my name moje jméno je napsané v nebi. Even though the fig tree does not blossom. I když fíkovník nevykvete. And there's no fruit in the vine. A réva nevydá víno. There is nothing in the stall. Nebude ve stájích dobytek. Nebudeš mít nic na účtě. No good news from anywhere. Žádná dobrá zpráva od někud. Přesto se budu radovat v Hospodinu svém Bohu. Proč se raduju? Protože jsem znovu zrozený. My name moje jméno je zapsáno in heaven. V nebi. Let me ask you, be honest. Buď upřímný. When last do you really rejoice because of that? Kdy ses kvůli tomu naposledy radoval. Nic neděje. Nic se neděje. Já už ne, tam ne, chci už tam chodit. Nebaví, už tam chodit nebudu. Mě nebaví. Mě to nebaví. What a miserable person you are. Pak jsi ubožák. You have forgotten. Zapomněl jsi that you were washed from your old sins. Že jsi byl umyt od svých starých hříchů. The Lord knows. Pán ví. That there will be bad news coming here and there. Že přijdou špatný zprávy. Wars, rumors of wars, války, zvěsti o válkách, chaos, obstacles and hindrances. Překážky, zábrany. He told them. A přesto jim říká. The real joy. Pravá radost. Is that your name? Je v tom, že je vaše jméno zapsané v nebi. Does that make anything to you? Dává to smysl pro někoho z vás? Dává. For some of us is nothing. Pro někoho z nás to je o ničem. No a co jako? You know, they've thought about it for a long time. Už dlouho jsem to ani o nikom neřekl. No, jsem věřící. Jsem věřící, no. Křesťan, no. To křesťan. Život je boj. Co mám dělat? Už nemám radost, už mě nic nebaví. Nic nebaví. Poor you. Pak jsi ubožák. You've forgotten. Zapomněl jsi. That's your name. Na to, že tvé jméno is written. Je zapsané in heaven. V nebi. And to the Lord, that is more than any other joy. Pro Pána je to větší radost než kterákoliv jiná, větší než kterékoliv jiné pramení radosti. Pro něj je to důležitější než to, co přijde zvenku. Větší než cokoliv, co přijde zvenku. That means, to znamená, I have the well. Že mám v sobě studnici, well máš v sobě pramen joy, radosti, který by pramenil věčnému životu. Remember, kdykoliv se vzpomeneš, kdykoliv se zamyslíš, kdykoliv.
my name is written in moje jméno je zapsané v nebi. Ten pramen radosti zase vytryskne. Otevřeš tím dveře té radosti. Ježíš řekl, bude ve vás pramen, který bude tryskat, tryskat k a skrze vás. Everlasting life. Skrze vás bude tryskat věčný život. Hallelujah. Because joy flows from the fountain of life. Radost proudí z pramene života. Life. Život. Is the pump. Je pumpa, čerpadlo radosti. That's why the Bible says. Proto Bible říká, that joy is the fruit of the spirit. Že radost je ovoce ducha. It comes from within your spirit. Přichází z tvého ducha. The newborn spirit. Z toho znovu zrozeného ducha. That knowledge, that consciousness. To vědomí, to poznání. My name is written in heaven. Moje jméno je zapsáno v nebi. God knows my name. Bůh zná mé jméno. Heaven knows my name. Nebe zná mé jméno. My name is written in heaven. Moje jméno je zapsané v nebi. I am a child of God. Já jsem Boží dítě. Hallelujah. I am not of this world. Nejsem z tohoto světa. Jesus is my Lord. Ježíš je můj God Pán. Is my Father. Bůh je můj I got the Holy Ghost. Já mám I have the ducha. Life of God mám in me. Sobě Boží život. I may lose anything. Možná ztratím mnoho věcí, třeba úplně všechno, ale život ten mám. Pak si ubožák. The fountain. Pramen. Of joy radosti is alive. Je život, that is in you. Který je v tobě. Somebody say, thank God řekni, for Jesus. Díky Bohu za Ježíše. Don't let this joy carry you away. Nenech, aby tě odnesla tahle ta radost. Nenech se unést. You have stronger source of joy. Touto radostí, protože ty máš silnější, zdravější zdroj radosti. Rejoice instant. Raduj se, radujte se z toho, that is your name. Že vaše jména jsou zapsaná v nebesích. I don't think you've seen any of them. They're jumping and shouting. Nemyslím si, že do té doby viděl někoho, jak se hrozně raduje a skáče. Tancuje. And he said, what is the joy about? Z čeho máte takovou radost? My name. Moje jméno je zapsané v nebi. Did you sell the house? Ty jsi ten dům konečně prodal? Ty máš nový auto? Did you get engaged? Ty jsi se zasnoubila? Why are you so full of joy and hope? Proč se tak strašně raduješ? Did they give you a raise at your job? Jak ty máš nějakou jo naději? To tě jako povýšili, zvedli ti plát? How many of us have ever been drunk? Kdo z nás kdy byl opilý radostí tohohle typu? Takového typu, pravého. You're waiting for the joy. Čekáš na radost? Come from here. Že přijde od někud, až se něco stane? Lord, forgive us. Pane, odpust nám. How we lightly esteem. Jak velmi málo docenujeme the most wonderful, to, co je nejkrásnější, the most glorious thing, nejslavnější, that have happened to us. Co se nám kdy stalo. Lord, help us. Pane, pomož and nám. Forgive us, Lord. Odpust nám, Pane. It cost you everything. Tebe to stálo úplně všechno, Pane. To write our name. Aby si mohl naše jména napsat in the book of life. Do knihy života. So we ought to live a life of joy. Musíme žít život plný radosti. All our days. Stále po všechny dny. We have to understand this. Musíme chápat. In the book of Deuteronomy, are you still here with jste me? Pořád se mnou, Deuteronomiu? Nebo už jste doma? Have anybody seen you rejoice? Už tě někdo viděl plného radosti? Celebrating. Jak oslavuješ? Boasting. Jak se chlubíš? Shouting. Jak křičíš? Singing. Jak zpíváš? Jak tančíš? Just totally lost. Úplně ztracený. Praise. Chválíš. What is happening to you? Co se ti děje? My name is written. Moje jméno je napsané. Nebi. Somebody say hallelujah. Řekni hallelujah. My name is written. Moje jméno je zapsané v nebi. Christ has to go, had to go down to hell. Kristus musel do pekla. To use his blood to erase your name there. Aby svou krví mohl smazat tvé jméno tam. Because it was written there. Protože ho tam měli zapsaný v pekle. And now he has to go up to heaven. A pak musel jít do nebe. With the same blood. A tou stejnou krví. Write your name. Tvé jméno zapsat. In the book of life. Do knihy života. And you are secured forever. Tak si byl navěky zajištěn.
supposed to make the stone shout. Kvůli tomu by měli křičet i kameny. Křičet. I'm no more bound. Už nejsem svázán. I'm no more slave. Už nejsem otrok satana. A tohoto světa. I'm no more lost. Už nejsem ztracený. Jsem Boží dítě. My name is written in heaven. Moje jméno je zapsané v nebi. It's written in the blood of Jesus Christ. Zapsané v krvi Ježíše Krista. And listen very carefully. Poslouchejte. You know, people come to church every Sunday. Lidé chodí do církve. Pastor. Každou neděli. If you think you're anointed. Pastore, hele, jestli si myslíš, že jsi pomazaný, make me happy. Tak mě udělej radost. Já už tam není radost. Já změním církvi. Poor you. Pak si ubožák. That's why church today is full of entertainment. Proto jsou dneska církve jen samá zábava. Lidé se snaží lidi rozradostnit, rozveselit, trochu je povzbudit. Radujte se. Radovat, jo? A z čeho jako? You tell me to rejoice? Ne, říkáš, abych se radoval, jo? Did you give me money? Dal jsi mi nějaký peníze? Why should I rejoice? Tak proč bych se měl radovat? May I rejoice? Já se mám radovat. Sedíš tady jako náhrobní kámen. Tam už nemá láska, už nemá radost. Nemají lásku, nemají radost. You're waiting for radost too. Čekáš na radost? Somebody just appear in the church. Just, že někdo přijde. Hey, jsem radost! A církva řekne, ha, jsem vaše radost. You got seven heads, you know. And we are looking for entertainment. Sedmihlava. A hledáme zábavu. Yes, that's what church. No jasně, církev chce zábavu. When the rhythm, když rytmus, the fountain, pramen, the river, puls, of joy, řeka radosti má proudit continuously. Stále. From the fountain. Z pramene věčného života. I don't need any music to entertain me. Pak nebudu potřebovat muziku, abych se zabavil. I don't need nobody to nebudu make potřebovat me žádného happy. Člověka, aby mi udělal radost. I have the joy of the Lord. Mám Pánovu radost. In my soul. Ve své duši. The joy of the Lord. Pánova radost. Is my strength. Je má síla. I can make myself happy. Já můžu udělat radost sám sobě. Hallelujah. The joy of the Lord. Pánova radost is your strength. Je tvá síla. In chapter 28 of Deuteronomy. Deuteronomium 28. The devil is a liar. Ďábel je lhář. He's a crooked liar. Je to podfukář a křivák, lhář. I'm born again. Jsem znovu zrozený. My name in the book of life. Moje jméno je v knize života. A co tam znamená? A co jde? Co to znamená? Would that give me joy? Čemu mi to je? Z toho mám mít radost? Lord, deliver us. Bože, vysvobod. 45. Hallelujah. 28:45. And it says, moreover, all these curses shall come upon thee, and shall pursue thee and overtake thee, till thou be destroyed, because thou keepest not to the voice of the Lord, thy God, to keep his commandments and his statutes which he commanded thee. 45. Všechna tato prokletí na tebe přijdou, protože jsi neposlouchal Hospodina svého Boha a nedodržoval si přikázání a pravidla, které jsem ti udělil. Budou tě pronásledovat a stíhat, dokud nebudeš vyhlazen. There shall be upon thee for a sign and a wonder and upon thy seed forever. Budou na tobě a na tvém semeni znamením a divem až na věky. Because you serve not the Lord your God with joyfulness. And with gladness of heart for the brothers of all things. Protože si nesloužil Hospodinu svému Bohu s radostí a vděčným srdcem v hojnosti všeho. What? Prosím. Curse? Prokletí? Cursed? Mám být proklet? Why? Proč? Because you don't serve God with joyfulness. Protože si nesloužil Bohu s radostí. And with gladness of heart. A s veselým srdcem, vděčným srdcem. Now I know why we are in trouble. A už víme, proč máme problém. I know why the church is in trouble. Už víme, proč má církev potíže. We serve. My sloužíme. To jo, my makáme. Ale ta radost, ne, ta tam není. We serve. My sloužíme, ale radost nemáme. At home.
Doma? We clean complaining. Jo, uklízíme, ale stěžujeme si. Děláme všechno a jsme naštvaní. Jsem věřící, ale radost nemám. You've allowed hell to steal your joy. Dovolil si peklu, aby ti ukradlo radost. Which of us here serve God with joyfulness? Kdo z nás tady slouží Bohu s radostí? And with gladness of heart. A s veselým srdcem. To see it as a joy. Kdo z nás považuje za radost a čest? To serve the Lord. Že smíme sloužit Bohu, uctívat ho, přijít do jeho domu. That we have the privilege. Že máme tu výsadu. To clean the toilet. Umýt záchody. To clean the carpet. Vyluxovat koberec. Fast and to pray. Postit se, modlit se. Že máme radost dávat. Why are you rejoicing? Proč se raduješ? Because I can give. Protože mohu dát. I can have something protože to mám co dát. I can sing. Mohu zpívat, I can worship God. Mohu uctívat Boha. That's why I'm so joyful. Proto mám radost. An amazing privilege. To je úžasná výsada. To serve the king of the universe. Že smím sloužit králi vesmíru. If to be cursed for those people in the Old Testament. Pokud tohle znamenalo prokletí pro lidi staré smlouvy, it is more for us je to větší a horší pro nás. Why? Proč? Why is nothing working? Proč nic nefunguje? Why nic nefunguje pro mě? Proč mi nic nefunguje? Já modlím, já věřím, pomáhám, ale nic mi nefunguje. Where is your joy? Kde máš radost z té služby? Do you serve with joy? Sloužíš Bohu s radostí a nadšením a rád? Do you carry the joy and honor? Považuješ to za radost, privilegium a výsadu, že smíš něco dělat pro Boha? God loves. Bůh miluje radostného dárce. Where is your source of joy? Kde je tvůj zdroj radosti? Our ultimate joy. Náš vrchol radosti is God. Je Bůh. Himself. Sám. Ha, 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 ha. What is your joy? Co je tvá radost? Bůh is my joy. Je má radost. He's my ultimate. On je exuberant. Má největší nadšení. And delight. A potěšení. And the song of songs. Píseň písní. The Shunammite said. Ta žena říká. I came into his presence. Přišla jsem do jeho přítomnosti. And his banner of me. A nade mnou je jeho korouhev. Láska. And his fruit. Jeho ovoce je sladké. Mám radost ze svého krále. Z toho, že mám přístup do jeho přítomnosti. Radost z toho, že můžeš být zamilovaný do Boha. To je největší. Source of joy, zdroj radosti, and excitement, nadšení, and exuberance, zrušení, and boasting, chlubení. For that joy, there means ta radost tady je glory, sláva. The joy, radost, is glorious, je slavná. They rejoice with joy, raduje se radostí, nevypravitelnou, jak se modlil Radim, a plnou glory. Slávy. The joy of the Lord, Pánova radost, is glorious, je slavná. Is marvelous. Nádherná. It can't be compared with any other happiness in the world. Nedá se srovnat s jiným štěstím na světě. Christ is only coming back. Se vrátí. For a joyful church. Pro radostnou církev. A joyful heart. Radostnou. Who are people who are rejoicing? Lidi, kteří se radují. King. Ze svého krále. In Lord. Ze svého pána. The world can be destroyed. Svět může lehnout popelem. A my máme radost, kterou nám nikdo nesebere. Ježíš Kristus je má největší radost. Shame on me. Hamba mi. If I wait for anything else. Pokud mám čekat na něco jiného, mě udělat radost. Outside Christ. Mimo Krista himself, samého. And the blessing of knowing. A požehnání z toho, že vím, že moje jméno je zapsané v nebi. People look at proč raduješ? Proč? Na tebe lidi koukají, z čeho se raduješ? No, proč? Proč máš radost? Nemáš tohle, to nemáš. Nemáš nic. Nonsense. Nesmysl. We've allowed the world to steal our joy. My jsme dovolili světu nám tu radost vzít. It is time we get it back. Je čas, abychom ji přijali zpět. Haleluja. Bible says. Bible říká. The kingdom of God. Že Boží království is righteousness, je spravedlnost. Is peace. Pokoj. Is joy. A radost in the Holy Ghost. Duchu svatém.
Hallelujah. That's the kingdom. To je království. When you see people who say they are Christians. Když vidíš lidi, co o sobě říkají, že jsou křesťani. And they are living like people tortured. A žijou jak zmučený, strápený. They live like they walk in concentration camp. Žijou jako kdyby chodili v koncentračním táboře. The home is like hell. U nich doma je to jak peklo. The home, doma. The marriage, the manželství, family. Rodina. Ale čte Bible. Ale čtou Bible ale furt. Modlí se furt. Věří Boha. Věří Boha. Věřím Boha. And who want to go to kind of church? Kdo chce chodit do takové církve? Kdo by chtěl? Kdo by chtěl s takovými lidmi být? They look like they come for a bury somebody. Oni přišli a vypadají, jak když šli všichni na pohřeb. Thank God. Díky Bohu. Lord, we Pane, have sinned against joy. My jsme zhřešili proti radosti. We've been waiting for joy from something else. Čekali jsme na radost od někoho, od nikud. Waiting for something to happen. Věřili jsme, že se něco stane. So we can be happy. Abychom měli konečně radost. That's the same way the world is. Ale takhle se chová i svět. In his presence. V jeho přítomnosti. Fullness of joy. Je plnost radosti. I have said a lot before. Postavil jsem Pána stále před sebou. Je po mé pravici. Nic mnou nehne. The Bible says, Bible říká, with joy you z radostí budete čerpat vodu ze studnice spasení. That means joy to znamená, of the Lord že Pánova is radost your je vaším vědrem. Vědrem. Když nemáš radost, kdo nemá radost? Boží radost? Boží? Nemáš vědrem. Vědro. Vědro. So you're gonna stand there, watch tak budeš stát a koukat na nás. Je nějaká fanatik. Jsou jaký fanatici. Ztratil rozum. Se zbláznili. Super. To je bezva. Anyway, thank God it's not you at all. Díky Bohu, že vy to nejste. Stop sinning against your soul. Přestaňte hřešit proti své duši. You have every reason to rejoice. Máš veškeré důvody, proč se radovat. Tell your neighbor. Řekni sousedovi, ty máš všechny důvody, proč se radovat. Our joy doesn't come from the outside. Naše radost nepřichází zvenku. Christ said in the world. Kristus řekl ve světě. Tribulation. Budete mít soužení, války. When you have people there like Putin. Když máte lidi, jako je Putin a kolektiv. Burning, bombing things. Jak bombardujou, spálí. What do you expect? Věci taky, co? From such world, co čekáte z takového světa? Co čekáte z té korupce? Hnilo by. Those there in Nigeria and Africa. Na Nigérii, v Africe. They turn things upside down. Obrací věci vzhůru nohama. They want to stay in power by all means. Chtějí být u moci za každou cenu. In the world you have tribulation. Ve světě budete mít soužení. Don't let your husband take your joy. Nedovol svému manželovi ukrást ti radost. Don't let your wife. Nedovol své ženě a nikomu, ať ti seberou radost. Decide to keep your rozhodni se, že ty tu radost budeš mít, protože máš veškeré důvody, proč se radovat v tomto životě. When you know your sins are forgiven. Když víš, že jsou ti odpuštěny hříchy, David, said, David řekl, restore back to me vrať the mi joy radost of ze salvation. Spasení. The salvation. Ze spasení. The joy of knowing radost toho, I'm že child víš, God, že jsi Boží dítě a že jsou ti odpuštěny hříchy. Haleluja. Haleluja. And with joy you draw water. S radostí budeš čerpat. From the well. Vodu ze studnice. Spasení. I want to come and draw today. Dneska si chci načerpat. And the Lord said, where is your? A Pán říká, kde máš kýbl? I don't have. Nemám vědro, well, pane. You need it to draw. No, ale budeš potřebovat vědro, jinak čerpat nemůžeš. The joy. Radost. Is what? Je to, co ti pomáhá čerpat. And everything devil is doing. A ďábel pracuje and na tom. Even people are někdy doing. I lidi na and tom pracují. A i ty na tom pracuješ. To quench that abys tu ten pramen radosti uhasil, until being saved. Až nakonec to, že jsi spasen, means nothing. To je vlastně nic neznamená. Like Brother Mahoney was saying. Jak říkal bratr Mahoney. Just imagine the joy. Jen si představ tu radost. When you got saved. Když jsi byl spasený.
Just imagine. Jen si to představ. The euphoria. Ta euforie. Lord. Pane. Jesus. Ježíši. God. Bože. I'm saved. Já jsem spasený. I'm your child. Já jsem tvoje dítě. I'm forgiven. Je odpuštěno. My name is written in heaven. Moje jméno je zapsané v nebi. Jesus is in my heart. Ježíš je mém srdci. I'm a child of God. Já jsem Boží dítě. That's glorious. To je slavný. Can we stand? Můžeme se postavit, prosím. Aleluja. Pamagaboho sapatara. Lebranendo shukupu. Bosimbreando sante. Barimoko sante. Karomeshobratos. We have, God said in his word. Bůh řekl ve svém slově. You have forsaken me. Vy jste opustili mě. The fountain. Pramen. Of living water. Živé vody. Has digged up your own well. A vykopali jste si vlastní cisterny, vlastní studny, které jsou suché, prázdné, k ničemu. Máte je suché, co? Nemáte v nich nic. Přitom jste opustili mě, pramen radosti. A hledáte radost kdekoliv možně, všude, jinde. God doesn't listen to us. Bůh nás neposlouchá. When we don't come with joy. Když k němu nepřicházíme s radostí. That's why we must before you even ask him for proto, než ho vůbec o něco požádáš. Show him that joy. Tak mu projev radost. For saving him. Ukaž mu, že máš radost, že jsi byl spasen. I mean, say, Father, listen. Otče, hele, even if you don't give me nothing else. Kdybys mi už nic jiného nedal, mám všechny důvody, proč před tebe předstoupit a radovat se. I rejoice. Raduju se, protože moje jméno je napsané. That means you are my father. Znamená, že jsi můj otec. I'm your child. Já jsem tvoje dítě. That means you belong to me. Patříš mně. I belong to you. That means I am your heir. Znamená, že já jsem tvůj dědic. To stačí, abych měl radost na zbytek života. Hallelujah. That doesn't excite you and give you joy. Pokud tě tohle nenadchává. And all you want something to happen. A chceš, aby se něco dělo, God may not listen. Tak Bůh možná nevyslyší. Today, dnes bend your head, skloň hlavu and pray for yourself. Modli se sám za sebe and talk to God right now. Mluv k Bohu. We have tried to suppress that joy. My tu radost se snažíme kolikrát potlačit. Vlastně si ji vymluvíme. You can come to a church. Můžeš přijít do církve. People who have no joy. Vidíš lidi, kteří tam ale vůbec radost nemají, jsou lost in their head. Ztracený ve své hlavě. And if you're not very careful, they can make you lose your joy. Nedáš pozor, tak tě mohou nakazit a ztratíš radost. The church should be a place of great joy. Církev by měla být místo radosti, nadšení, oslavy. The life we have in Christ života, který máme v Kristu a požehnání z toho, že víme, že Bůh je náš Otec, že je s námi a že žasneme nad jeho slibami. To by nás mělo opíjet. And with great joy we velkou radostí můžeme přicházet k jeho trůnu, vcházet do jeho bramzíku učiněním, do jeho síní s chvalami a oslavujeme ho, který jediný je náš Bůh. Hallelujah. We celebrate the living oslavujeme Father. Živého Otce and when we rejoice before a radujeme him, se před ním. He knows all your needs. On zná tvoje you don't představy. Have to cry and nemusíš furt brečet a křičet a nadávat a něco. Raduj he se. Knows what you need. On ví, co potřebuješ. And it will be his joy and pleasure. A s radostí a potěšením to give you what you need. Ti dá, co potřebuješ. We come to God all the time complaining and complaining. Kolikrát přicházíme k Bohu ze stížnost má. Father, we come before Otče, you. Přicházíme teď před tvojí tvář. Skláníme se před tebou a děláme pokání, Pane. Děláme pokání, Pane Ježíši Kriste. How we allow everything z toho, že dovolujeme everybody and our own lidem, vlastní hlavě, vlastním touhám, Bože, že nás okrádají o radost ze spasení. Dovolujeme hříchu vstoupit do nás. Ďáblu necháme zastavit nás před radostí z toho, že víme, že jsi s námi.
Father, we repent to that as a church, as an individual. Jako církev, jako jedinci. We ask for your mercy. Deliver us, oh God! Vysvoboď, Bože! Let the chains be broken. Ať prasknou okovy. Get back to joy. Ať se vrátíme k radosti. And serve with joy. A sloužíme s radostí. And sing with joy. Zpíváme s radostí. And live with joy. Žijeme s radostí. And celebrate your a oslavujeme tvoji velkou so you dobrotu. Are a good God. Ty jsi dobrý Bůh. Wonderful God. Nádherný Bůh. You are our joy. Jsi naše radost. Holy Ghost, come. Duchu svatý, přijď. Baptize us again. Pokřti nás čerstvě. To the joy of the Lord. Do Pánovy radosti. Let this day of Pentecost be a day where we are baptized dnem, jsme znovu ponoření into joy do radosti, unspeakable nevypravitelné and full a plné slávy. That's what happened on the day of Pentecost. To se stalo o letnicích. As we are baptized to the joy of the Lord. Do Pánovy radosti. Lord, baptize. Pane, pokřti Lord, nás. Say, Lord, have mercy on my sins. Pane, smiluj se nad mými hříchy. Odpusť mi hříchy. Ponoř mě znovu. Pokřti mě do radosti. Ať se znovu utápím v oceánu. Všemohoucí Bože. Let me know your joy. Ať znovu poznám tvoji radost. Tvoje radost je má síla. I don't want to serve without joy. Nechci sloužit bez radosti. Nechci sloužit bez radosti. Chci sloužit s nadšením a s radostí, protože to je má síla. A já namaro sababa yes. Commando Rabayes, Amirus Abramarus, restore to us the joy of salvation. Obnov nás radost ze spasení. Cleanse our souls, očistí naše duše, naše svědomí from od světskosti, od tělesnosti a světských ambic, that rob us of the joy. Které nás okrádají o radost. Now my rejoice before like little children. Abychom se radovali před tebou, jak malé děti. Hilarabamus Abamariandere. Thank you, Lord. Bro Andre, pray, please. Barry and brother Andre. Andre, ať se modlí. Kamalo Sabateria. Thank you, Lord Jesus. Andre. Glory to your name. Glory to your name. Blessed be your name, Lord Jesus Christ. Thank you, Master. Hallelujah. Glory to your name. Nebeský Otče, ve jménu Ježíše Krista, my tě chválíme. My přicházíme k tobě, Pane. Yes, a děkujeme, Lord. Pane, za to, že naše jména jsou zapsána v knize života, Pane. Jsou yes. zapsána a ať nikde na to nezapomínáme, protože když prostě všechno uschne a nic nemáme, Pane, stále tohleto máme na vědomí a můžeme se radovat, Pane. Můžeme se radovat vždycky. Můžeme, Pane, vyvýšovat tvé jméno a děkovat ti jenom už jenom za tohleto můžeme ti děkovat, Pane. A já tě děkuji ve jménu Ježíše Krista za to, že dneska nám tohleto připomínáš, že v tomhletom období, kdy všechno se otřásá, Pane, ty máš naša jména zapsána v knize života. Yes. Haleluja. Děkujeme ti ve jménu Ježíši Krista. Chválíme tě a uctíváme. A s tímto tě vědomím, Pane, půjdeme do světa a budeme tuto radost, kterou přijmeme od tebe, šířit dál, Pane. My jsme plně radosti, Pane. Plně radosti, protože naše jména jsou zapsána v knize života. Chválíme tě a uctíváme náš Bože ve jménu Ježíše Krista. Amen. Hallelujah. Come on, let's rejoice before him right Pojďme now. Se radovat před ním. Let's bless his name. Požehnejme jeho jménu. Hallelujah. Nelema, receive the Holy Ghost. Přijmi svatého ducha. Přijmi ducha svatého. Buď naplněn duchem svatým. Tak jak se raduješ v Pánu. Ať tvoje radost se vrátí ve jménu Ježíše. We celebrate your Oslavujeme tě, Pane. We celebrate your great goodness. Oh, Malaho, Shambaya. Thank you. Thank you, the fountain of life. Our joy, our glory. Elabayamos sababarianos. Hilareles. Elabangabori mandaharia. Bosandeleremos. Ayeleros sababayano. Orimondo saboriandarababa. Eketelura bayaburia. Alamorebete calura madadaro. O sabababoreres. Esamori mandaros. Narebereburiandarababa. Oro lo shaboria barababa moribente. O shabaradera rosso. Baghi mandolo boshibarabonde. O samalere rabarabanus. Bestalere macupete. E santa la ramoria. E samure bendente sente. O samalaronda sabaria. Bosamalarende de solabarianus. Bosamayalare raro. O samalare raro. E sambo la mareres. E salaramande rabaya. The King of Glory, the King of Glory. Yes, and heaven is open. I see the King of Glory saying to you today.
Ascend in the wings of joy. Vystup na křídlech radosti. Vystup na křídlech radosti. Vznes se a povstaň. Z toho zármutku, zármutku a hamby. Leave it all below. Nech to dole, nech to všechno dole a vznes se na křídlech radosti. Povstaň, vznes se, povstaň. Nebe je otevřené. Král slávy se usmívá na vás. Tak se vznes na křídlech radosti a vystup na výšiny. Somebody say, řekni, I ascend in the wings of joy. Vznáším se na křídlech radosti, Pána. Vznáším se na křídlech radosti. A oblacích slávy se potkávám s králem slávy. Vystupuji a vznáším se na křídlech radosti, Pána. Vznáším se na křídlech radosti. A obývám krále slávy na nebi. Nic z tohohle světa mě neudrží dole. Gama yaloru bundu sa. Gama rara buriyandu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I will rejoice, for you have made me glad. Raduju se, protože jsi mi udělal radost. Budu se radovat, protože ty jsi mi udělal radost. I will enter. Vejdu do jeho brán s díku učiněním v srdci. Vejdu do jeho síně s chválami. Budu říkat, ty jsi mě dal radost. Budu se radovat. For you have made me glad. Ty jsi mě udělal radost. And I will rejoice, for you have made me glad. I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will sing and say that you are my God, and I will rejoice. I will rejoice. Somebody know that song? And I will rejoice. I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for he has made me glad. He has made me glad. Oh yes. He has made me glad. Oh yes. I will rejoice, for he has made me glad. Oh yes. He has made me glad. Oh yes. He has made me glad. Budu zpívat, Pán mi radost dal. I will enter his gates. Vejdu do jeho bran. S díku činěním. S srdcem celým chvál. Budu zpívat. Thank you, Lord Jesus. I will rejoice, for he has made me glad. He has made me glad. Pane radost dal, já budu zpívat, Pane radost dal. Pane radost dal, Pane radost dal, já budu zpívat, Pane radost dal. And masters, we come before your table today. Přicházíme před tvůj stůl. To receive your broken body and your blood. Přijali tvoje zlomené tělo. We come back. Přicházíme. Lord, please. Pane. We don't want to serve you like machines. A nechceme ti sloužit jako stroje. Like sohi. Jako roboti. Your sacrifice is a sacrifice of joy. Tvoje oběť je oběť radosti. Like Nehemiah. Jako Nehemiáš. He trembled when the king saw him sad, trying to serve him wine. Který se třásl strachy, když ho král přistihl, jak mu slouží se smutkem. And the king had to change his countenance before he can take the wine from his hand. Král musel změnit jeho tvář, Nehemiášovu tvář, než mohl přijmout víno z jeho rukou. Because a king cannot drink protože král nemůže pít z poháru, který mu nabízí člověk s smutnou tváří. Pane, my ti sloužíme, snažíme se dávat ti chválu, modlitby, uctívání, ale máme smutné obličeje, zarmoucená srdce, bez radosti, bez veselí, bez nadšení. And Lord, I know you never receive those things. Já vím, Pane, že tyhle ty věci od nás nepřijímáš. And Lord, we have every reason
My máme, Pane, veškeré důvody. We have every reason to come before you. Důvody přijít před tebou. With joy. S radostí a veselí. With celebration. My oslavujeme. An exultant joy. A máme mít radost. Because Lord, a jásat, you paid protože ty jsi zaplatil obrovskou cenu. To save our souls, za to, aby jsi zachránil naše duše, aby jsi zapsal naše jména do knihy života. Pane, odpusť nám hříchy bezradostního, služby bez radosti, bez nadšení. Odpusť nám, Pane, takové zlo. Pane, kéž se ti líbí, aby jsi znovu začal přijímat naše oběti a naši službu, tak, jak ti budeme sloužit radostí a veselím. Přicházíme před tvůj tvář, před tvůj stůl, tělo a krev, přijímáme s radostí, veselím a vděčností. Pane Ježíši Kriste, to je nádherné tělo a úžasnou krev. Ať se nám vrátí plná radost. Když jsme dovolili hříchu, nepravosti, nečistotem, pokrytectví, tělesnosti, ukrást nám radost ze spasení. Ať jsme usvědčeni srdce, ať voláme se za pokání z hříchu. Já vím, co mě okrádá o radost. Je to hřích. Přiznej to Bohu, že je to kompromis, co tě okrádá o radost. Pane, zlom naše tvrdohlavé srdce. Zlom naše tvrdohlavost, naši spouru a rebelii a pokrytectví. Abychom dělali pokání a byli obnoveni v radosti. Pokud někdo z vás nedal život Ježíši Kristu, pokud chodíte do kostela, jste pobožný, ale vůbec nevíte, o čem mluvím, dnes ty můžeš mít svoje jméno zapsané v knize života. Jako Zacchaeus. Jako Zacheus, o něm říká Bible, že s radostí přijal Pána Ježíše Krista. Dneska ty můžeš s radostí přijmout Krista do srdce za svého Pána a Spasitele. Za maximální vrchol radosti a důvod pro život. Dneska jsi tady, pokud jsi ještě nedal Ježíš Kristu své srdce, nepřijal jsi ho jako Pána a Spasitele a jako největší radost a důvod pro život, budeme se s tebou dneska modlit. Pokud víš, co jsi udělal, nebo děláš, a co tě okrádá o radost ze spasení, pokud víš, co tě okrádá, tak je čas, aby si znovu zasvětil svůj život Pánu. Tohle je tvůj čas. Řekni, Pane, já se chci vrátit tobě celým srdcem. Chci se vrátit k radosti Pána. Aby si byl moje radost, moje každodenní radost, rytmus a puls radosti v mém srdci. Já si uvědomuju, abych si uvědomoval tvoji přítomnost, abych si uvědomoval, že moje jméno je zapsané v knize života, aby si znovu byl pro mě tou radostí, abych ti mohl sloužit radostně z písní chvály každý den. Vracím se zpátky k tobě, Pane. Já si pořád stěžuju, ale teď se vracím, abych byl znovu plný radosti, plný veselí. Pokud seš to ty v takovém stavu, chci se s tebou modlit. Pokud říkáš, pastore, modli se za mě, chci přijmout Ježíše Krista radostně do srdce. Chci dělat pokání a vrátit se, aby Pánová radost se vrátila do mě. Protože dělám kompromisy, řeším, udělal jsem něco špatného a dobře vím, proč nemám radost. A hledám ji radost, ale na špatných místech. The more I look, the more empty and the more dry hledám, I become. Tím víc vyschlý jsem. I have sinned. Zřešil jsem proti Pánově radosti. Can we stand today? Můžeme se postavit. Pojďme se postavit. Pokud chceš dát život Ježíši Kristu, mějte zavřené oči, zvedni ruku a chceš, abych se za tebe modlil. I want to give my life to Jesus Christ. Dát život Ježíši Kristu, pokud říkáš, já chci přijmout Pána Ježíše za svého spasitele, za svého Pána, za svou největší radost, za důvod pro život, pak se přihlaš. A pokud říkáš, já jsem ztratil svou radost, já vím, že jsem ztratil radost, hřích mě stál radost. Chci se vrátit k Pánu, zvedni ruce,
and pray this prayer after a modli se me. So, se mnou, řekni. Jesus, Pane Ježíši, I have heard your word today. Slyšel jsem tvé slovo dnes. I come to you. Přicházím k tobě. With all my heart. Celým svým srdcem. Have mercy on me. Smiluj se nade mnou. Forgive my sins. Odpusť mi hříchy. Save my soul. Spas mou duši. I give you my heart. Dávám ti I give své you my srdce. Life. Dávám ti svůj život. From today. Ode dneška. You are my ultimate joy. Ty jsi má největší radost. And reason for living. Ty jsi můj důvod, you proč žít. You are my fulfillment. Ty jsi mé naplnění. You are my joy. Ty jsi má radost. You are my glory. Ty jsi má sláva. I give you my life. Dávám ti svůj život. Fill me with joy. Naplň mě radostí. So I can serve with joy and gladness. Abych ti mohl sloužit radostí a veselím po všechny své dny. Write my name in the Napiš book of life. Napiš moje jméno do knihy života. And guide me continually. A stále mě veď. My Lord and my můj God, Pane a můj Bože. In Jesus name. Ve jménu Ježíše. If you are returning to the back to the Lord today. Pokud se chceš vrátit k Pánu. To serve him with joy. Tak se vrať k tomu, že mu budeš sloužit s radostí. Say, Lord, a říkej, I return. Pane, vracím se. I want řekni, my joy back. Chci zpátky svou I radost. Want my excitement, chci zpátky liberty, svoje nadšení a svobodu a volnost. I want my praise, chci, my singing, aby moje chvála, my dancing, a moje tancování, my celebration to a oslava back. Se vrátila. Lord, have mercy on me. Smiluj se nade mnou, Pane. Restore back to me. A vrať mi. The joy radost of salvation. Je spasení. In Jesus ve jménu Ježíše. Amen. Amen. And amen. Turn around, give somebody a handshake. Pozdravte se s někým. And tell him to rejoice in the Lord always. A řekněte tomu člověku, again, raduj se v Pánu vždycky a znovu říkám, raduj se. Uvidíme se v úterý a v pátek. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord.